3, 2, 1, start. Levá dlouhá, 100. Pravá 4 dlouhá, 70. Pravá 6, utáhne, 70. Levá 2. Pravá 3, brzda. Levá 3, pravá 10, utáhne, 100. Levá 6, utáhne 70. Levá 10, utáhne 70. Pravá 5, utáhne 50. Levo, pravá 2, otevřená. Horizont, pravo 30. Levá dlouhá 100. Pravá 2, dlouhá. Pravá 4 středem, levá 2, levá 10. Pravá 2, brzda. Pravá 10, brzda 70. Levá 3, dlouhá 50, levá 10, utáhne 50, pravá 5, otevřená 100. Pravá 4, dlouhá 70, horizont máže, levá 4, úzká 150, pravá 2, 100. Pravá 3, 50, pravá 70, pravá 2, levá 4, 50, pravá 3, levá 3, máže pravá 10, utáhne, pravá 3, otevřená. Levá 2, pravá 3, dlouhá 50, levá 10, utáhne 100. Levá dlouhá 70, levá 4 úzká, pravá 3 30, pravá 3 úzká 50. Máže levá 2, pravá 10, utáhne 150. Levá 4 úzká, pravá 2, brzda 70. Levá 4 úzká, středem 50. Utáhne, pravá 10. Levá 2, vpravo, levá 10, utáhne 70. Pravá 4, otevřená. Levá 2, máže pravá 10, 30. Levá 10, 50. Pravá, dlouhá, levá 4, úzká, dlouhá, pravá 5, máže levá 6, utáhne.
2, 1, start. Levá 2, 70. Pravá, máže kope, 150. Horizont, pravá 2, 70. Levá 6, 70. Levá 2. Pravá 6, horizont 200. Levá 100. Levá 2, dlouhá. Levá 3, dlouhá. Pravá 6, 150. Dlouhá, pravá 3, levá 6, pravá 2, dlouhá, 150. Levá 2, 70, levá 3, pravá 6, pravá 3, levá 3, 150. Dlouhá 150. Pravá 2, dlouhá 150. Levá 6, horizont. Pravá 2, 100. Levá horizont 150. Levá 150. Levá 70. Pravá 3, utáhne. Horizont. Levá 5. Pravá 3, 150. Levá 3, dlouhá, 150. Pravá 3, dlouhá, 70. Kope. Máže levá 4, dlouhá, 150. Levá 2, 100. Levá 4, utáhne. Pravá 2, 150. Horizont. Pravá 5, 50. Levá 2. Pravá 2, 70. Pravá 3, dlouhá, 70. Kope. Máže levá 2. Pravá 4, 100. Levá 5. Pravá 5, 100. Pravá. Horizont, máže kope, máže levá 3, dlouhá 100, pravá 2, 50. Horizont, levá 4, pravá 3, 50. Levá 2, máže horizont, pravá 2, 70. Horizont, 200. Levá 3, máže kope, 200. Dlouhá, máže kope, horizont, kope. Levá 2, dlouhá. Levá 4, dlouhá. Levá, horizont. Pravá 2, dlouhá, 100. Pravá 6, utáhne, 50. Levá 3, máže horizont, 100. Pravá 3. Levá 4, 100. Levá 3, pravá 6. Horizont, pravá 2, 100. Kope, 70.
levá 5, u 2 hned 100. Levá 3, pravá 3, 100. Pravá 3, levá 2, horizont 50, pravá 2, 70. Levá 4, 100. Levá 4, pravá 3, levá 6, 70. Pravá 2, dlouhá, 70. Kope, máže pravá 2, dlouhá. Pravá 6, utáhne, levá 2, 70. Levá 4, utáhne, 50. Přes most, 70. Horizont 150. Pravá 2, 100. Levá 4, vstřed, horizont. Levá 3, utáhne. Cíl. Stop. Dva, jedna, start. Pravá 3, 70. Levá 4 středem, máže pravá 4 dlouhá, horizont. Levá 4 středem, pravá 2, levá 6 středem. Pravá 4. Levá 4. Pravá 10.
4... Pravá 5 středem, levá 6. Pravá 6 středem. Levá 5. Pravá 4 70. Levá 3. Pravá 3. Levá 4, pravá 5 středem 70. Levá 10. Pravá 3 70. Levá 4 100. Pravá 3 100. Pravá 3. Levá 3 středem máže. Pravá 10, dlouhá 100. Pravá 2, levá 2, levá 10, středem 70. Pravá 3, 50, pravá 5, máže levá 5, pravá 5, 70. Úzká, máže pravá 5, levá 5, pravá 5, přes most. Levá 5, máže levá 4, dlouhá. Pravá 5, dlouhá, otevřená. Levá 4, středem, máže levá 4, 100. Pravá 3, dlouhá. Středem, pravá 4, středem, levá 4, středem, pravá 4. Levá 4, dlouhá. Pravá 6, dlouhá. Levá 3, dlouhá. Rovně. Levá 5, středem, pravá 2, 100. Levá 6, středem, levá 5. Pravá 5, dlouhá, levo, kope, levá 4. Pravá 4. Levá 4, 200. Pravá 2, 100. Pravá 2, pravá 3. Levá 4, 70. Pravá 4. Pravá 4, dlouhá. Pravá 5, 70. Pravá 3, máže. Levá 10, 150. Levá 5. Máže levá 5. Středem 200. Pravá 10. Levá 2. 100. Levá 3. 70. Pravá 2. Pravá 4. Dlouhá. 100. Levá 2, 150. Levá 2, utáhne. Levá 3, levá 2. Pravá 6, do přes most. Levá 5. Pravá 10, levá 4, bacha, utáhne. Pravá 4, 150. Pravá 5, levá 4, otevřená. Levá 3. Horizont,
70. Levá 2. Bacha. Levá 4 úzká. Pravá 10. Levá 5. 100. Pravá 6. Středem. Levá 10. Levá 2. Máže pravá 6. Úzká. Přes most. Pravá 6. Levá 3, 70. Pravá 4, rovně. Levá 4, pravá 10. Středem, pravá 2, dlouhá. Bacha. Levá 6, dlouhá. Pravá 4, horizont, pravá 3. Pravá, opatrně. Levá 6, máže kope, 100. Pravá 3, máže, levá 3. Pravá 4. Levá 3, utáhne. Levá 4, 100. Pravá 4, středem 50, úzká, přes most. Opatrně. Máže pravá 6, levá 4, rovně 150. Pravá 3, levá 4, bacha, utáhne 70. Máže pravá 4, dlouhá 150. Levá 2. Pravá 2, máže levá 4, dlouhá. Pravá 4, máže levá 4, 100. Levá 2. Levá 2. Pravá 3, 200. Levá 10. Pravá 3, 150. Levá 2, levá 2, pravá 6, 70. Levá 6, středem 100, pravá 3, utáhne. Pravá 10, levá 4, dlouhá 100. Pravá 6, středem, levá 5, dlouhá, máže. Pravá 6, levá 3, 100. Levá 5, pravá 4. Bacha. Levá 5. Pravá 4, levo. Horizont 200. Vpravo. Levá máže, pravá 4, bacha, utáhne. Levá 5, pravá 6, 150. Levá 10. Levá 3. Pravá 3. Levá 3. Levá 2. Pravá 3. Pravá 3 dlouhá. Levá 2. Pravá 2. Bacha. Levá 6. Pravá 5. Středem. Pravá 5. Levá 5, máže levá 5. Levá 4, máže pravá 5.
Cíl. Stop. Dva, jedna, start. Levá 10, úpá hned. Bacha. Středem 100, kope. Máže pravá 4, brzda 100. Levá máže pravá 6, úpá hned. Levá 3, dlouhá, pravá 3. Levá 2, máže rovně 100. Levá 4, otevřená 50. Pravá, levá 3, úzká. Levá 6, úpá hned. Pravá 2, otevřená. Rovně 100. Pravá 5, úpá hned. Rovně 150. Levá 3, úzká, 150. Levá 2, 100. Pravá 2, dlouhá, 100. Pravá, bacha, kope. Levá 4, pravá 3. Levá 2, opatrně. Levá 6, středem, do pravá 4, 70. Pravá 6, 70. Pravá 2, 70. Pravá 200. Pravá, levá 2, pravá. Levá 4, pravá 3, dlouhá 100. Bacha. Levá 6, dlouhá přes most 100. Levá dlouhá, 100. Levá 3, úzká, vpravo. Bacha. Levá, pravá 6. Levá 6, úzká, pravá 4, středem, kope. 150. Levá 3, utáhne, do pravá 10, 100. Pravá 6, rovně 100. Levá 6, 30. Pravá 4, levá 2, dlouhá, rovně 100. Pravá 5, levá 2, doprava 6. Levá 4, pravá 2, 70. Pravá 4, otevřená, 70. Levá 3, úzká, 100. Levá 2, pravá 4, úzká, rovně 50. Pravá 5, máže levá 6, 100. Levá 4, úzká, 70. Pravá 3, 70. Levá 5, doprava 6, úzká, máže levá 4, levá 2. Pravá
2 vpravo, pravá 4 úzká, 70, levá 6 utáhne přes most, máže levá 4 rovně 100. Levá 3 utáhne, pravá 4 70, pravá 5 máže levá 6, máže pravá 4 vpravo, pravá 3 utáhne 100. Levá 4, pravá 5, 50. Levá 4, brzda. Pravá 4, levá 3, dlouhá, 150. Levá 2, dlouhá, 70. Pravá, kope. Levá 3, kope. Středem, 70. Pravá 5, levá 6, 150. Pravá 3, 50, levá 3, máže pravá 5, máže levá 6, 100. Pravá 6, 50, rovně. Cíl, stop. Dva, jedna, 150. Pravá 2, dlouhá. Pravá 4, 150. Pravá 2, levá 5. Pravá 4, máže horizont. Levá 4, pravá 4, 50. Horizont. Levá 5, pravá 4, pravá 4, máže horizont 70, horizont 100, levá 2, 50, horizont, levá 3, pravá 3, levá 4, horizont, pravá 6, dlouhá 50. Levá 3, pravá 4, utáhne, levá 4, utáhne, horizont, pravá 4, 50, levá 2, levá 10, pravá 3, levá 2, pravá 3, levá horizont, pravá 3, 70, pravá 10, levá 3, pravá 4, utap, horizont, levá 10, 70, levá 4, horizont, pravá, horizont, 50. Horizont, pravá 3, levá 2, 50, levá 2, levá 3, 70, horizont, 100, levá 6, dlouhá, horizont, 50, pravá 3, dlouhá, horizont, levá 3, 70, horizont, pravá 3, 100, pravá 4, dlouhá, horizont, 100.
pravá 2, horizont, levá 2, 70, horizont, 50, pravá 2, levá 10, 100. Horizont, kope, 100. Horizont, levá 2, 70, pravá 3, levá 2, dlouhá, 150. Levá 5, utáhne, pravá 4, 70. Levá 4, 50, horizont, levá 3, pravá 4, středem, levá 3, 70, pravá 4, středem, levá, horizont, 100. Pravá 4, dlouhá, 30, kope, 100. Horizont, máže, levá 3, 100, pravá 3, pravá 2, pravá 3, 50. Pravá 4, levá 4, horizont, pravá 3, 70. Pravá 10, levá 3, pravá 4, máže horizont, levá 10, 70. Horizont, máže levá 4, horizont, máže pravá 3, 50, horizont, pravá 3, dlouhá, pravá 2, 50. Levá, horizont, pravá 4, utáhne. Levá 4, utáhne. Pravá 3. Levá 6, dlouhá, 30. Horizont, pravá 4, utáhne. Levá 3, pravá 2, horizont, 30, kope, 30, horizont, pravá 2, dlouhá, horizont, levá 3, horizont, máže, pravá 3, levá 50, kope, horizont, 50, levá 2, pravá 10, 50, levá 50. Pravá 2, levá 2, horizont, 100, levá 10, rovně. Cíl, stop. Jedna, start. Levá 3, otevřená, 70. Levá máže, horizont, pravá 4, dlouhá, úzká, utáhne, 150. Levá 2, dlouhá, stop, horizont, pravo. Levá 2, dlouhá, otevřená, brzda. Horizont, máže pravá 2, otevřená.
Levá 3, stop. Horizont, máže pravá 2, dlouhá, 200. Levá, pravá 2, máže levá 3, úzká, 200. Pravá, 150. Levá 3, utáhne, levá 3, 200. Pravá 3, stop. Pravá, dlouhá, 150. Levá 3, úzká. Pravá 4, 50. Levá 2, 70. Pravá 2, máže horizont, 150. Kope, máže pravá 3, máže levá 2, dlouhá, utáhne. Levá 3, kope. Opatrně. Pravá 4, úzká. Horizont, utáhne, 150. Levá 4, dlouhá. Pravá 3, máže horizont. Levá 4, úzká. Úzká, dlouhá, 70. Levo, levá, dlouhá, 100. Pravá, opatrně. Pravá 4, úzká, 100. Horizont. Pravá 4, úzká. Levá 4, utáhne, 70. Levá 70. Opatrně. Levo, pravo, levo, pravo. Pravá 10, brzda 200. Pravá 150. Pravá dlouhá. Levá 2, střed pravá 2, brzda 200. Úzká, 150, levá 10, středem, pravá 10, brzda, 150. Pravá 10, brzda, 150. Levá 70, pravá 3 vpravo, 70. Opatrně. Levá 2, horizont, pravá 3 úta, opatrně. Levá 10, 150. Pravá 5, utáhne vpravo, 100. Pravá 10, levá 6, 100. Pravá 3, středem 70, levá 50, pravá 70, levá 2, úzká, do levá 10, 150. Pravá 10, otevřená, otevřená, brzda 50, pravá, máže levá 100. Levo, vpravo, levo, 70. Horizont. Pravá 2, otevřená, 150. Levá 150. Levá 4, bacha, utáhne do pravá 3, dlouhá. Cíl, stop.
2, 1, start. Kope. Levá vlevo. Levá 2, dlouhá, stop. Pravá. Pravá 2, máže horizont. Levá kope, 150. Pravá 2, máže horizont. Pravá 2, 50. Levá 2, 70. Rovně. Pravá 3, vpravo. Stop. Pravá, dlouhá. Kope, 70. Levá 3, 50. Pravá. Levá 5. Kope, stop. Pravá 2, dlouhá. Horizont 70. Pravá 3 vpravo, kope, stop. Levá 2, 50. Pravá 2, 70. Levá 3, 150. Levá 3, 50. Pravá, horizont, pravá 3, 50. Levá 3, pravá 3 dlouhá, vpravo, 50. Levá 2, 70. Pravá, stop. Levá, stop. Pravá, utáhne vpravo, kope. Máže pravá, 6, 30. Levá. Pravá, 2, stop. Levá, 3, horizont. Máže pravá, 3, utáhne, kope. Máže levá, 150. Levá 2, 50, pravá, levá 4, 70, levá 2, 50, levá 3, otevřená, stop, pravá, stop, horizont pravá, 30, kopu, máže, levá 4, pravá 2, dlouhá, 70, skočí. Pravá 2, 70. Pravá, stop. Kope. Pravá 6. Střed levá 4, dlouhá, 70. Horizont pravá 3, dlouhá, 70. Levá, stop. Levá 2, 50. Horizont pravá 3, 30. Pravá 4, 50. Levá 70. Levá 2, dlouhá 30. Rovně 70. Horizont pravá 70. Levá 2, 70. Levá 3, utáhne horizont. Levá 3, 100. Pravá 2, utáhne, pravá 6, 50. Levá 2. Pravá 70. Kope. Pravá 2, 70. Levá 5, 50. Horizont vpravo, 30. Pravá 2. Pravá 2, 70. Levá 3, 50. Horizont pravá. Levá 2, 50. Horizont máže pravá 4. Cíl. Stop.
3, 2, 1, start. Vlevá 10, 70. Pravá 10, stop. Vlevá 10, 70. Levá 2, 30, pravá 3, levá horizont, pravá 10, stop. Levá 10, 70, pravá 10, stop. Levá 2,
30, levá 10, 30, pravá 3,50. Levá 10, 30, pravá 3,50. Pravá 4, levá 2, 30. Pravá 10, 50. Levá 2, levá 10, pravá 5. Levá 3, 100. Pravá 10, 50. Levá 3, 50. Levá 3, 30. Levá 2, 50. Pravá 4, bacha, táhne, 50. Pravá 2, 30. Levá 30, levá 3, dlouhá 30, levá 2, pravá 4, 50, levá 3, 70, levá 2, 50, pravá 5, dlouhá 70, pravá 2, 30, levá 10, 70. Stop. Jedna, start, pravá 3, dlouhá 50, levá 4, 30, levá 2, pravá 2, 30, levá 4, 30, levá 10, pravá 4, levá mážet horizont 70, pravá 4, dlouhá, levá 3, levá mážet horizont 50, pravá 3, levá 3, 50, pravá 10, levá 2, pravá 3, 50, levá 10, 30, pravá 10, 30. Pravá 2, levá 4, 100, levá 10, 50, pravá 3, 70, pravá 10, 100, pravá 10, pravá 2, 50, levá 10, 70, levá 30.
Pravá 2,70. Středem máže horizont 30. Pravá 2, levá 4,30. Levá 2, pravá 3. Levá 4,30. Levá 2. Pravá 3, levá 2, 30. Levá 2, 30. Pravá 4, dlouhá 70. Levá 3, pravá 4, levá 3, utáhne 30. Pravá 4, levá 3, 70. Levá 3, pravá 2, 100. Levá 70. Levá 70. Levá 2, pravá 4, utáhne 50. Levá 3, 50. Levá 3, pravá 3. Levá 2, 30. Pravá 4, 50. Pravá 3, 30. Pravá 4, levá 3, 50. Pravá 2. Levá 2, 150. Levá 10, 50. Levá 3, 30. Pravá 10, 50. Levá 2. Pravá 3, 70. Pravá 3, utáhne. Levá 4, dlouhá. Pravá 5, 50. Levá 4, 30. Pravá, máže horizont, 50. Pravá 2, dlouhá, 70. Levá 4, 150. Pravá 4, levá 5. Pravá 3, 70. Pravá 2. Cíl. Stop. Start. Pravá 4, horizont, levá 3, dlouhá 70. Pravá 4, dlouhá 70. Levá 3, pravá 2, máže horizont 30. Pravá 4, dlouhá 50. Levá 3, středem 100. Pravá 4. Levá 3, 30. Levá 4, utáhne. Pravá 2. Levá 3, 30. Levá 2. Pravá 3, 70. Pravá 4, dlouhá. Levá 2, 150.
Horiz levá 2, bacha utáhne 200. Levá 4 dlouhá, pravá 4:30. Levá 3:50. Levá 150. Pravá 30. Levá 2:70. Horizont pravá 30. Levá 2. Pravá 2 utáhne. Pravá 2 100. Horizont pravá dlouhá 50. Levá máže horizont 150. Levá 2 dlouhá 150. Levá 200. Pravá 2, 70. Pravá 30. Levá 3, 200. Pravá 2, 50. Pravá 3, 30. Levá 2, bacha utáhne 30. Levá 2, dlouhá. Pravá 2, 50. Pravá 2, levá 3, 50. Pravá 3, 70. Levá 4, dlouhá, 150. Levá 2, 70. Pravá 2, levá 3, 70. Pravá 3, pravá 2, 100. Levá 3, 30. Pravá 2, dlouhá, 50. Pravá 2, 30. Pravá 4, 100. Levá 2, 200. Pravá 2, dlouhá. Pravá 3 dlouhá 30. Pravá 2 30. Levá 3 100. Pravá 10 30. Levá 2 30. Pravá 3 50. Levá 2 dlouhá 150. Pravá 2, 30. Levá 5, 70. Pravá 4, utáhne 50. Pravá 3, 30. Levá 2, 30. Pravá 3, 150. Pravá 2, 70. Levá 3, 30. Pravá 3, 30. Levá 2, 50.
Levá 2, dlouhá 100. Levá 2, 50. Levá 3, 70. Levá 2, 150. Pravá 2, dlouhá 30. Levá 2, 70. Pravá 3, 30. Levá 2, 150. Prava. Pravá 4, levá 10, 50. Pravá 5, 30. Levá 3, 200. Pravá 4, středem 30. Levá 2, 50. Pravá 2, 30. Levá 2. Cíl. Stop.